Přátelé dobré muziky, všichni fanoušci skupiny Karel Gott Cover Band. Dneska je tak trošku významný den, a to hned ve dvou rovinách. Ta první je, že dnes spouštím nový formát, takzvaný short tady na YouTube, takže to budou takové krátké raporty do jedné minuty. No a druhá věc je ta, že nám také začala škola. A jak všichni víte, učím na konzervatoři, na Mezinárodní konzervatoři v Praze. Jsem profesorem zpěvu, takže jsem si sednul dneska do vlaku a co jsem nenašel? Klasický magazín, který se jmenuje České dráhy. A v něm, přátelé, tento článek, kde se píše, že Karel Gott naučil všechny své západoněmecké faninky jedno krásné české slovo, a to je babička. Ten rozhovor je se mnou, takže přátelé, pokud sednete do vlaku, sledujte České dráhy, tento magazín. Zatím se mějte fajn a čau. Ahoj, váš Milan.